Takže na neděli tady připravujeme mistrovství České republiky v elektrokolech. Tratě oproti Dolní Moravě, co se jelo minulý rok, výrazně těžší. Určitě tady bude daleko víc technických pasáží, bude to vyžadovat daleko víc zkušeností samotných jezdců, ale dá se říct, že už i mechaniků, kteří budou připravovat elektrokola. Ta trať je daleko víc napasovaná na elektrokola a kopíruje to v podstatě to, co se jezdí už ve světě. Například minulý rok v Leogangu mistrovství světa. Snažíme se, aby i ty pravidla byly podle UCI. Takže pojedu mistrovství republiky v short tracku a mistrovství republiky na elektrokolech, což si myslím, že i pro diváka ta neděle bude zajímavá. Uvidí tady spoustu různých značek elektrokol, bude to moc porovnat. Za nás to bude show, já si to chci užít, hlavně kvůli divákům. Doufám, že ta korona už pominula, že se přijdete podívat, bude tady spousta lidí a zase se budeme muset setkat po dlouhé době.